Nikdy dříve jsem nebyl tolik pro dobrodružství a vše, co musím udělat, je věřit si a nenechat se odradit. Není nic špatného na velkých bláznivých výzvách. Každý můj pád, každé moje selhání by mohlo znamenat konec kariéry. A proto musím mít jistotu, že se na své tělo můžu 100% a dlouhodobě spolehnout. Ať už děláte cokoliv, je k tomu vždy potřeba jistota, pružnost a výdrž. Den jako brávem.